Strana 1, prázdný kruh, cvičení čtvrté. Přečteme si zadání. Napíš číslice 1. Na celém řádku budeme procvičovat psaní číslic 1. Vezmeme si tušku, zkontrolujeme, zda ji dr dobře držíme ve třech prstech a napíšeme jedničku. Foukne vítr špička, zapíchnout. Pomocí palce uděláme mezeru a napíšeme další číslice 1. Poukne vítr, špičku. Palec, mezera, zkontrolujeme držení tušky. Podíváme se, jak vysoká bude jednička, jenom k druhé pomocné lince. Napíšeme další číslici jedna. A píšeme další, nezapomínáme na mezery. Nezapomínáme na to, abychom si zkontrolovali, zda dobře držíme tušku. A nezapomínáme na to, aby nám ty jedničky nevyrostly víc než k druhé pomocné lince. Tady ta se mě moc nahnula, nevadí. Takhle si to pěkně natrénujeme. A myslím, že budete umět psát číslici jedna.